Takže zdravím vás dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude trošičku odlišný od ostatních videí, protože hej, nemám co točit, Fortnite je nuda, vůbec mě to nebaví, možná si teď všimli, že už asi snad 2 týdny nic nevyšlo. Každopádně jsem se rozhodl, že udělám o video, o který se ještě celkem hodně z vás psalo, a to, že zareaguju na můj první solovin. Každopádně ještě se na to podívám, tak bych vám chtěl říct, že bych byl moc rád, pokud byste použili můj kód v shopu Boostband. Každý, kdo mě na Instagram pošle brát něco kupuje jenom můj sac, tak se ho přidám a dávám si má to lidmi na streamu nebo off-stream, movingy, boxy, sklady. Tohle video ze season 3, jestli se nepletu, měla by to být season 3, 3.3.2018 nějak tak podle mě sedí. A je to teda můj úplně první solovin, který se mi podařilo natočit úplně nejvíc randomově, hej. Taková menší backstory k tomu, nikdy jsem nemohl vyhrát, asi jako každý, a řekl jsem si, že prostě natočím video, skončím druhý, víš co, rozmladím jako tu klávesnici, abych měl ty views a skončil to tak, že jsem vyhrál. Má to 20 minut, což je dost, na to se asi nebudem dívat celý, hej, proskáčem nějak ty zajímavé části. Takže zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Pozdravně zůstal. Ok, tohle je úplně stará mapa. A kam já půjdu? Ok, šel jsem Tomato tam, jo? Ten už bohužel není od season 8, nevím, kdy ho odstranili, kde tam byla ta sopka. Každopádně mě zajímá, sakra, já mám, tady ale nikoho vidím. Neměl jsem tady matra, šel jsem fajtit bez matra. Bez matra jsem šel fajtit, už jenom to je insane. Halo, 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 halo. Brečení mě halo, zůstalo. Halo, jo, to je hele real. Fortnite je nejlepší hra. Totální nervy. Takhle na začátek, první fight a už jen bomba. Ok, byl jsem ho smet, jde to poznat, byl jsem totálně vytočený, ani nevím proč, že utíká. Ok, jde se na fight. Tady jsem vyhrál na aim, každopádně, nevím, podívám se na ten fight ještě jednou, protože mě přišlo, že jsem ani ten crosshair neměl nějak extra na něm. A stejně ty damage byly dobrý, tak podíváme se na to. Frame po frameu, jo, to byl clean shot, to byl clean shot. A to byl clean shot. Vole, já jsem měl v 3. season lepší aim než teď. Potřeba zjistit, jakou jsem měl sensku actually. Ok, každopádně to byl první kill. Ok, takže po hodinovém lootění jsem tady zaslechl tapeka. Někde, myslím. Ano, fight, jak to dopadlo? Na aim, bylo to na aim, 19. Ani jeden se nemohl trefit. Ten tady by mě ani jednou netrefil, každopádně vidíte. Za celý fight, jo, když to tady dám ještě jednou, když tady na něj skáču z té budovy, tak ani jedna zeď, mám kolem 200 matra, ani jedna zeď, ani schody, nic. Prostě takhle vypadaly dřív fighty, hej? Takhle vypadaly fighty dřív v Fortniteu. Oba jste měli taky a skákali jste a ten, kdo měl lepší aim, vyhrál, takže... Takže tak, každopádně, že začala první zóna a že je 30 lidí. To máte teď v arenách, hej, takže uvidíme, jak to bude takový později. Ok, takže posunul jsem to zase o dost dopředu. Vlastně. Vidíte, že už jsem docela dobře nalutěnej, mám shieldy, mám 2 launchpady, vidíte, stavil jsem na FK, ano, stavil jsem na FK strašně dlouho, snad do season 4. Možná 5, takže docela decent loot, hej, zlatý scar, boltka, tady to SMGčko, kdo si ho pamatuje, ví. Samozřejmě jsem tak, celou dobu jsem tak nějak chodil po té zóně, nikoho jsem nemohl najít a tady jsem našel, jestli to pamatuju dobře, tak tohle byl docela dobrý hráč a dal mě zabrat. Hello, motherfucker. Zvuk starého scaru, jo, starý scar. Až ty taky, ale nejsou v zóně, oh shit. Tak, nebyl jsem v zóně, já jsem se dřív strašně bál zóny, strašně, extrémně. I když třeba ta zóna byla kousek, už jsem chtěl jít do zóny, hned jak se ukázala. Strašně jsem se bál zóny, jo. Takže uvidíme, jak vyfajtím tenhle fight. Týpek, vidíte, že stavěl, hej, oproti mě jsem vůbec nestavěl a prostě zase, jo. Vidíte, zatím jsem měli jsme 3 fighty a u toho prvního jsem jak tak stavěl a tady zase jsem nic nepostavil u těch zbylých dvou. Každopádně to tenhle týpek vypadal, že asi nebude nejhorší, hej, stavěl. Už jenom jedno, že jste dělali rampuše nebo
180, hlavně, že jste stavěli, jakmile někdo stavil, tak byl automaticky dobrý. Každopádně, co měl tady ten týpek? Fialová taktikálka, ano, to si možná z vás taky moc nepamatuje, to myslím, že bylo fialová taktikálka do konce season 3 byla, myslím, že jenom. Opravte mě, pak ji udělali a samozřejmě ten zvuk toho Skara, zvuk toho zlatého Skara, ten si pamatuju, hej, ten si pamatuju. A taky damage, jo, damage, dřív zlatý Skar, vlastně dřív to bylo udělaný tak, že jste neměli, že vlastně čím dál je ten člověk, ten damage pomalu upadává a i když byl na 200 metrů a vy jste mu dali hlavu, tak to dal za 96, což bylo mega OP. Tak tady máme nějaký sniper fight, uvidíme, co říkám. Každopádně pušnu tohle tapeka. Teď bych asi launchpadnul, hej, ale vidíte, takhle v season 3, kdo hrál, pamatuje, všichni si dělali basky, kempilo se. A já si myslím, tam že... Tam budeš kempit, že jo? Jo, já jsem ho z Magic kempí a podle mě já launchpadnul do zóny. Teď bych launchpadnul na něho, ale v tu dobu si myslím, že já launchpadnul do zóny. Nebudu na něho? Tu je pušuju ho, jsem nečekal. Zase stejpek staví, já vůbec, vidíte, nic jsem nepostavil, nic. Ale ty vole, nedá se nějak zjistit starý nastavení, ještě mě tohle zajímá. Tohle byl čas, když já jsem začínal hrát Fortnite, hrál jsem nějak od season 1, tam jsem ho hrál chvilku, pak hodně ke konci season 2 a pak až season 3 jsem ho začal hrát naplno. A vidíte, že všechny ty šoty, když se na to podíváme ještě jednou, tak týpek skočil dolů, bum, za 70, hlava za 130. Týpek staví, snaží se stavět všechno. Já nestavím nic a stejně ten fight vyhraju, hej. V tu dobu to fakt bylo strašně moc o aimu, ta hra. Úplně extrémně moc šlo jenom o ten aim. A ten týpek byl taky trochu hloupý, hej, že když už teda stavil a snažil se, tak místo toho, aby třeba na mě, že jo, nějak střílel z vrchu nebo něco, tak prostě ke mně skočil. Byl jsem happy. Teď už jsem se neobestavil, to se divím. Na začátku, když jsem měl 40 matra nebo kolik a nikdo kolem mě nebyl, tak jsem se obestavil, ale tady si piju miníčka a nic jsem neudělal. To je zajímavý. Samozřejmě mohli jste mít 10 miníček. Teď tam mám jenom 5. Ok, jo. Unlimited rakety. To si určitě taky hodně z vás pamatuje. Unlimited rakety byly super, ale v kompetitivu bych je asi nechtěl. Protože když potkáte cápka, co má 80 raket naběhne na vás, tak není to úplně příjemné. Překvapuje mě, že jsem si nevzal launchpad, že jsem nedal ten launchpad. Vždycky jsem se tak bál zóny, tak zrovna tuhle jsem doběhnul. Můžeme tady poslechnout se chvilku moje myšlení. Ok, damage. Tamhle padá drop, já bych se šel radši pro tenhle. Jo, dřív se neukazovaly dropy na mapě, asi určitě jaký z vás pamatuje. Hodně, to dlouho se neukazovaly na mapě. Je takhle u zóny. Nevím, kdy to přidali. Nemůžete, když bych to vyhrál, tak. Bál jsem se toho snipe, ale... A chtěl jsem něco říct a ten snipe mě to přerušil. Tady už jsem stavil, actually. Ok, to bylo hodně close, že jsem teď nedostal snipe. Tady mě teď pěk snipe z toho kopce a ho snipenu. Kámo! Ano, dobře ty, to stačí. No, takže jsem mu snipe, stál na místě, ale whatever. Co tady se stalo? Vzal jsem tenhle drop a už musím launchpadnout ten kopec. Od Eagle. To si pamatuju, jak Eagle padal z dropu. Prosím, řekni mě, že jsem launchpadnul. Prosím, launchpadni. Je tam ten loot, je tam všechno. Máš launchpad. Prostě já ten launchpad nepoužiju. Asi jsem se bál, že tam bude kontroler hráč. Nevím. Nepoužil jsem ho. Ten měl další launchpad, člověk. Všiml jsem si ty fellow boltky? On si fialová stará boltka, tady bylo AKčko, přičemž co tam ještě bylo za ty zbraně OG, to SMGčko. Tak, a tady to bylo dost zajímavý, hej. Tady vlastně přišlo to, že tady myslím, že fightili dva typci u zóny. A já jsem byl tady, takže jsem měl dobrou pozici, hej. Měl jsem fakt, vidíte, že to je strašně ta hra, už v té době to bylo opozici. Jakože neříkám, že kdybych já tam byl, že to nemůžu vyhrát, hej, ale... Jasně, že tejpek, co prostě bude tady vzadu a bude po vás střílet, má větší šanci. Snipe jsem minul, oni se zabili. A já teď nevím, myslím, že jsem ho zabil, nebo umřel na zóně, se to nepamatuju. Teďka by mě to dalo kill, pokud by umřel na zónu. Umřel na zónu nebo ne? Jo, umřel na zónu.
a mě to kill nedalo. Teďka samozřejmě, kdyby ho takhle hitnul, tak by mě to dalo kill, že jo? Protože jsem ho, jak 20 sekund, když ho hitnete a umře na full nebo na zone, tak vám to dá kill. Každopádně vyhrál jsem, byla to ta moje první hra, starý nápis. Hej, starý nápis. Byla to fakt moje první hra. Výhra v solu. 5 kilů si myslím, že je docela slušný hej, na tu sezónu. To bylo docela, neříkám, že málo, ale teda, že dost, ale bylo takový průměr podle mě. Tak, sice to bude hodně cringe, ale můžeme si poslechnout, jak jsem na to reagoval. Já jsem vyhrál sola. O můj bože. Lidi. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Poprvý výhra v solu na videu. Jste super, zůstaňte super. Jo. Já věřím, že těch 300 odběratelů. Ty vole, na tu dobu jsem ještě byl dost pozitivní, anebo jsem z toho měl prostě tu brutální radost, hej. Po 220 solo hrách jsem dal svůj první solo ven. Což je docela insane. Je to dost her, ale zas asi dost her ani na practice. Každopádně to by bylo asi všechno pro tohle video. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, editora můžete čeknout v popisku videa. Díky moc, že jste dokoukali až sem, pokud byste třeba chtěli nějaký takovýhle videa, jak reaguju třeba na nějaký moje starší videa, nebo takhle na nějaký výhry z Fortniteu starší, jo, tak mě dejte vědět v komentářích a určitě plánuju v brzké době natočit i ten room tour, o který si píšete fakt všude, jo. Takže to určitě taky očekávajte. Ještě jednou díky moc, že jste dokoukali až sem, dejte odběr, like a uvidíme se zase příště, takže tak a zatím čus.